A je pět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Songs of Conquest a tady ze Skirmiše, kde jsme ve třech, stále ve třech, ty jo. To docela trvá ještě. Čiže když jsem to hrál sám, tak už v tomhle kole už byl fialový mrtvej, o to se postaral červený. Ale teďka jsme tady pod útokem, docela solidní armáda asi tam je. Uvidíme, jsme ve městě s hlavní hrdinkou, schovaný. Ale tam zatím zůstane, už něco ještě naverbovat nemůžu, já jsem, ne, peníze máme, dobrý, nemáme Glimmerweave a Celestial Ore máme docela, já za to Celestial Ore my můžeme kupovat takovéhle věci další. Já bych docela rád se dostal k těm lepším jednotkám, ale tyjo, nějak, to Ember mi chybí a Glimmerweave, ale to máme aspoň příjem nějaký, no. Ten vršek by tady chtěl taky dodělat, ty bláho. To je takhle, chci to porazit už jednu frakci, protože tohle to tady živoření je na prd, oni jsou silnější než já, ekonomicky to je problém. Nic, odklikneme kolo, uvidíme, co udělá. A on otevře tady tu cestu konečně a kašle na mě, takže já ho budu muset dobít. OK, dáme hrdinu ven. Jo, on je easy, OK, a tenhle ten je dobrý, tak jdeme easy. No, tam jsou krysy a střelec, tenhle ten. Když já nerad bojuju proti střelcům, ono je výhodnější si to odklikat automaticky. Ta hra to pak jako líp schroustá. Dám to automaticky, schválně. Ty krása, ale to jsou ty pipeři dobrý. Tak jo. Já bych tady rád postavil Mercenary Quarters, což můžu, to mě nic moc nestojí, výborně. Abychom zde mohli verbovat obranu pro tohle, pro to sídlo. S tím, že já mám plno psíků. Já bych mohl porazit tohle z toho joudu. Tady jsem byl, tady jsem nebyl, Celestial Ore, víš to. Tak, zdrhaj, máme zkušenosti, výborně. A tady už nedojdu, okej, okay, nevadí. Ty co tady děláš, holka? Ty, já jsem to s tebou jel zabrat? Asi jo, proč nic nevidím tady? Proč nic nevidím? Je zvláštní. No, protože to je jeho? Asi jo, abych to měl dostat zpátky taky, ty kráso. Zpět, jak jsme na tom s jednotkama. Naverbuj to. Ježišmarja, to je jednotek, to je docela dost jednotek, ty bláho. Všechno. Ne, hezky se to verbuje. Hezky mají udělaný to UI jako na takovýhle rychlý verbování. To přesování je trošku takový kostrbatý, ale tohle verbování, doplňování jednotek je v pohodě. Další, hele, fialovej, se poperou. Se poperou, ok, tak nic. Tak jo, tebe dáme, easy. Jeden střelec, druhý střelec, tohle je rozhodně automatika pro mě. 11 pipe, vidíte to? A teď dostal, to jsou mnohem menší ztráty než tamto. A tam měl míň tělestřelců, víc krys, stejně zhruba kostlivců, ale neměl tyhle. Tak chápete, chápeme to, jak to funguje? Koukám, že to funguje asi úplně stejně jako v tom, v Total War. 15. level, yes! A dáme si scouting? View radius? Jasně, tutoring, tomu jsem nepřišel na chuť. Zatím. Možná je to jedna z takových těch schopností, která je strašně dobrá, jen to nechápu. A nebo zase tak dobrá není. Jo, ví, to já potřebuji opravit tu věž. Tak, můžeme ji upgradeovat? 5 Glimmerweave. Ale asi jo. Protože tam bude balista, to mi pomůže s obranou. Tady. OK. Tyjo, kde chceme tady ten bazar spíš? A nebo tyhle ty Fortalice jednotky. Když už máme Piper's Post, tak bychom mohli udělat tyhle ty. Oh, já potřebuju Sassanid Round, potřebuju research, výzkum na Sassanidy. A to asi není tady, že jo? Potřebuju na tohle. Simultaneous building construction per base. Oh, já můžu zároveň stavět více budov. Otázka je, kdy se k tomu dostanete, k tomu. Počkej, takže to je v tomhle?
V tom případě je to tady asi, že jo. Available research Harima. Já bych potřeboval Foundry mít postavenou. Kurňa, a já chci ale postavit Factory a mít ten hell breath. Takže já bych tady, kdybych tohle postavil, nemohl by ty Sasanidy a mít pouze Bruty. Není to škoda? To je možná škoda. Tak si necháme workshop. U workshopu je trošku problém, že mi přijde, že to je strašně taková jako... Jo, jakože Mercenary Quarters. Dělá to dvě jednotky. Jo? Musíte udělat ještě výzkum. Oh, ne, ty Sasanidy, to je výzkum, to je jako v Mercenary Quarters, že to v té budově uděláte ten výzkum. OK, dobrý, možná, OK. OK, postavíme, dobrý. Jo, protože tady když naverbujete, když to postavíte, tak tady ten výzkum. Já myslím, že to je výzkum, OK, nic dobrý. Hej, počkej, tady je další medium slot, tak postavíme bazar. I, OK. Na toho sekerníka já nevím, jaký je vylepšený sekerník na tom. Možná je vylepšený sekerník dobrý. To si nejsem jistý. Každopádně ten základní mě nějak nenatchnul. Já se s tebou taky nemůžu hýbat, prkínka, OK. On tady chrlí. Je zajímavé, jak ten počítač chrlí těch x hrdinů naráz. Má tu ekonomiku strašně silnou. Jsem měl možná prvé porazit tam toho. Tohle dáme quick battle. A jo. Já nevím, je to prostě tady láká dělat ty quick battle furt. Zajímavý. Jedno kolo convert. Jak to, že jenom jedno kolo? Protože jedno kolo už trávil on tím konvertováním? To je blbost, ne? Zvláštní. Trošku zvláštní. Já jsem tady nezal tu surovinu. Jsem si teďka uvědomil. Já chci zajít sem, ale bojím se, že tady bude Jouda. Výborně, pojďme sp... sakra, jsem jel přesto tam. OK, tak nic. Tuhle tu dámu už můžu naverbovat, ne? Revive, ano. To je naše kouzelnice. Tam může sbírat všechny esence. Naverbujeme. Kolik jich můžu? Ani jednoho nemůžu. Počkej. Jo, ne, protože nemám místo. Tak, proto. Ty, proto. Kamaráde, proto. Počkej, to je ona? To je ona? Jak to, že má tolik vojáků? Je to, to šlo jí teďka asi možná, ty vojáci. Nebo teď jsem to úplně nepochopil, jak se to tady proměnilo, ale dobře. Přesuň to... Takhle. To by šlo asi. Tím pádem ona bude mít solidní obranu, draft troops, můžeme naverbovat všechny hyeny, tak. Nebo ona bude mít solidní obranu, ona bude mít solidní armádu. A půjdeme sem. Bohužel to nebude stačit na to, aby porazila ty jejich hlavní hrdiny, ale ty vedlejší, právě tyhle ty malý joudy, s tím ale ona si poradí. To je důležitý. No ale tohle hlavního asi, no to není ten hlavní, ten kostlivec je ten hlavní, ale ten možná má taky velkou armádu. A nemá, OK, super. A to je taky malá armáda, dobrý. Kde má tu velkou armádu, Parchant? Pojď porazit tohle. Tady dáme quick battle, protože to prostě je jenom jeden ten rarach, nebo co to je. Zabrat zpátky, porazit tohle, jasně, dobrý. Člověk si ve výsledku možná pak ani nezabojuje, nebo já nevím, no. Tak, tady jsme to zabrali a já můžu jít teďka nahoru s tím mým hlavním. Počkejte, tohle rozdělíme. Tak, tenhle split, to split tlačítko je super, co tam je. A máme pohyb, že můžeme rovnou zautočit na sídlo. Jasně, quick battle, dej to tam. Confirm. A my to můžeme okupovat, což mi přidá strašně moc surovin.
On to nemůže využívat, nebo strašně moc. 3000 peněz, to je solidní. A on má teďka malý sídlo tady. A malý sídlo tady, takže to bude muset se toho zbavit. Problém ale je. Jo, mimochodem vám to přidá, a možná ne, to mi možná přidalo tohle malý sídlo, že jsem ho obsadil, že mi přidalo dalšího wieldra kapacitu. Můžeme tady naverbovat vojáky? Asi ano, ale tady není upgrade. Zatím to uděláme takhle. Jedna věc. Nemáme peníze, nevadí. Tenhle ten Yoda má... Very easy. S tebou musím někam dopryč, holka. Nevím, jestli chci úplně dovnitř. Tady není žádná obrana. Balista a 4-5. Ona má 4 hyeny. Tohle bychom porazili. Defense, jasně. Tak, to bychom porazili, kdyby na nás on tam šel. S tebou se můžu hejbat. Protože já to okupuju. Takže... On to kdykoliv, jakmile tam zajede, tak to kdykoliv převezme zpátky. Takže já to teďka budu muset tady ubránit. Jo, už tam leze. Já budu muset teďka zabíjet jeho hrdiny všude. Tady bude zabírat tohle z toho. Budu muset porážet. Taková hra na whack-a-mole, jak se říká. Problém je, že půjde i ze zdola, ale oni mu dojdou za chvilku peníze, protože ono to je docela drahá sranda, že jo. Tak, půjdeme sem. Výborně, tady naverbujeme nějaké vojáky. Hezky, máme ty obříky. Super. To můžu upgradeovat. A jo, a mám ty Sasanidy. OK. 10 Celestial a Stone. Tady, ne, tady máme Sasanidy, ale na to potřebuji Glimmer Weave, to nevadí. A tohle upgradeujeme. Tak, tady postavíme bazar. Tak, výborně. A teďka můžeme teda draftovat vojáky. Tebe nadraftujeme. Nice. Střelce nadraftujeme a hyény. Hyény jsou potřeba, hyény jsou dobrý. A myslím, že i na obranu jsou dobrý ty kopijníci. Necháme to zatím asi takhle rozdělené. Já můžu upgradeovat tyhle ty. Oh, oni stojí. Way, oni stojí, upgrade stojí. Jantar? Oh, to je zrada. Tak, tady taky musíme posílit obranu. Tady se mi nelíbí teda ten fakt, že tu nemám věž. Ten rally point je dobrý, ten jsem ještě úplně neskoušel. Vy můžete kupovat vojáky z dalších nebo z ostatních měst a osad ve svém království. Nemám peníze, nemám peníze, OK, ale necháme si spíš tady ještě z další střelce. Tak, dobrá, výborně, teď asi vyjede hrdina tady, konec kola. Ano, a mi to zabere, ne? A, on neměl pohyb. To je zajímavý, že se rozhodl jít prve. To je trošku jako taky AI neinteligentní v tomhle ohledu, že on kdyby nešel sem, tak by měl, asi by měl určitě pohyb. Myslím, že by měl pohyb na to, aby to zabral. Nevím, možná ne, možná jo. Každopádně se rozhodl prve zabrat tu farmu, což je jako zbytečný. Tak, já tady nemůžu nic dělat, že jo? Což je problém. S tebou zabijeme tohle. A dáme si prepared, abychom měli iniciativu. A mohli tak hrát jako první. Tady mi vzal tohle šmejt, to nevadí, protože my vezmeme tuhle stu a zabereme to zpátky. Tak. Je to paráda, jak to můžete rychle odklikávat ten jejich pohyb, abyste nemuseli čekat zbytečně na tyhle ty věci. Tady můžeme vzít tohle. Já tady čekám s touhle stou kvůli případným protiútokům na mý síla, ale já bych ji rád využil třeba na zabrání tohle, ale zatím asi není úplně souzeno. Pojďme zabrat tohle, uvidíme. Počkáme. Počkáme asi, jsme byli všude, že jo, to je na bitvu jenom myslím, že tady jsou dvě ty, tyhle,
Já bych mohl jít na sever teoreticky s ní, tady zabrat tohle sídlo. A s tím bych mohl zůstat tady kolem toho. Teoreticky uvidíme. Záleží, jak červený bude teďka otravovat. Jo, vidíte to, on šel rovnou tam a zabral mi to zpátky, Parchant. Bychom teoreticky mohli jít a rovnou sem. Tak. Ukupovat. Dobrá. Nemám ještě pohyb s ní? Mám ještě pohyb. A já můžu dojít tam rovnou. Jej. Quick battle. OK. Jednoho jsme ztratili a teď to musím ale konvertovat. Nevím, že tady někdo bude. Tady je červený šmejt a ten nemá žádnou armádu, takže to je dobrý. Tady si doverbujeme nějaký jednotky. Nebo uděláme jednu věc. A to, že upgradeujeme tuhle budovu. Tak. A ty jednotky upgradeujeme. Tak, bum, a naverbujeme. Je, já jsem měl prvé, prčic, chyba, já jsem měl prvé naverbovat a pak upgradeovat. Sakryš. Teď mi tam budou zevlovat tyhle sty. Takže teď to nesmíme udělat stejně blbě. Jenže já nemám Glimmer Weave na to. Haha, ale máme bazar hotovej. To znamená, můžeme obchodovat a můžeme prodat dřevo. Takhle třeba a koupit, to je strašně drahý, to nebudu kupovat, to je prostě drahý, to ne, kde mám tu lenstu, tak ty se ještě můžeš hejbat, kam s tebou, tady jsi byla už, zatím asi nikam, hele, jsi taková plonková, ty jsi pak takový dovoz, a nechám zatím tady, uvidíme, tak schválně, doufám, že mi tady zase nikdo nebude řádit. To by bylo nemilé. Červený to tady jde obsazovat. Já to zabírám. Dvě kola, bohužel, takže teď ho tam nemůžu. Nebo jako můžu vylézt a můžu ho sejmout, ale bude to problém. My můžeme jít sem. A to bude easy. On má balistu. Tohle by bolelo asi v reálu bojovat. Balista. Futmení docela dost, holy cow. To ne, to si dáme automat. 4 hyeny jsme ztratili jenom na tomhle. Ne. Ten automat je rozbitej. OK, dobrá, ne. Odvolávám, co jsem prohlásil, že automat funguje docela dobře. On docela jako... Občas hapruje, no. Občas mu to nejde. 3? On stojí 3 antary. Oh my. Jich mám 5, ty kráso. Co ještě můžu naverbovat tady? Jo, mimochodem. Ten upgrade toho města potřebuji sakra 50 kamene. Dělejte. Příští kolo. Yes. Tak, to je asi všechno. Teď mi to zabere zpátky tohle sto. No. Jenže já tohle už zaberu. Takže má smolíka. On tady naverboval novýho hrdinu. A tenhle jeho hlavní jde sem. Oh no. Sakra. Tady byl někdo další, ne? Nebyl? Takže pozor. Teď je to tady trošku jako prekérka. Já získávám tohle, což je v pohodě. To už je relativně asi safe, možná. Tenhle ten šmejt, to je jeho hlavní. To bychom asi mohli dát. A tady má dalšího. Ten je silný. OK, on možná změnil hlavního Parchanta. Takže defense with s tebou. A pojďme... Já nevím, jak upgradeovat. Věš, ty bláho, to je evidentně, že se to dá ještě upgradeovat. Pojďme sem. A pojďme tobě dát všechny hyény a pojďme tobě naverbovat všechno tohle. Výborně. Tady taky by to chtělo něco naverbovat. Teďka s tebou, tak zabít tohodle. Uh,
Já bych se nejradši na všechny tyhle ty věci vykašlal, teďka je nebral jako, ale tohle jdeme kolem aspoň. 16, druhá power. Což znamená, hej, tady škorpion. Což znamená, že si můžu vybrat mezi Brutal, což je plus 1 damage, anebo upgrade toho, co už mám, což znamená Troop Movement plus 1 a Initiative 20. Všichni čemu, já mám Prepared, nebo Preparation, jak se to jmenuje, což mi přidává iniciativu. Takže damage. Wow. A teďka můžeme zautočit na to hlavní sídlo jeho. Můžu tam dojít úplně v pohodě? Úplně v pohodě normálně. On tam nikoho nemá? Nikoho tam nemá. Tím pádem on je bez sídel, ale teďka aktuálně, pokud se nepletu. Měl by být. Možná má někde hrdinu, ale... Uvidíme, jestli ho to... Když máme okupovat. Jestli ho to porazí. Ano, porazilo ho to, protože defeat all enemies, jedna ze dvou. Takže fialovej byl poražen, hra se seká. OK, výborně. Nebo neseká, hra se sekla. Tak, už je odsekla. A tím pádem je to všechno neobsazený. Co bylo obsazený, je neobsazený. To je logický. A já to pak budu moc, já pak koupím nějakého obyčejného wieldra a pak to zaberu celý asi. Co? Asi jo. Tím pádem, tohle můžeme nechat bejt. To ne, já bych to jako, zabrání by bylo fajn, ale půjdeme tady dolů. Půjdeme sem. Už se dál nedostanu. Teď, já potřebuji nějaký jednotky tady. Střelce a kopíníky, jasně, a tady potřebuji jednotky nějaký. Střelce a hyeny. Jako obrana je to samozřejmě slabá, ale aspoň něco, aspoň ten dostanou zadarmo. Samozřejmě to plýtvání peněz trošku, ale se dá dělat. Tady je obrana relativně slušná. Bychom teoreticky mohli zvládnout, nevím, uvidíme. Uvidíme, příště, ne? Ne, ještě dáme kolo. Ještě dáme kolo. Samozřejmě mi zautočí na tohle. Nebezpečné. Pozor, on nemá střelce žádný. Ne, má tady 20, jich má. Okay. Já si to tohle si zabojuju, ty obraný si zabojuju. Tam jim nevěřím, že udělá maximum ztrát. I když by teoreticky měl, možná. Nevím. Máme balistu. Kdo hraje z jeho jako první? Ty krysy. Kolik jich můžu zabít? 2 až 5, to je hodně velká slabota. 1 až 3 tyhle ty mnichy. Jednoho tohohle, 1 až 3 střelce. Já bych to dával asi na ty střelce možná. Já můžu dát další palisádu, ale... Pojďme do útoku. 6 až 10 střelců, to je docela slušný. Tenhle už tam nedostřelí. Tohle možná můžu zabít. Ty kostlivci jsou strašně silný. Kdo hraje dál? Ten střelec. To bylo důležité ho teďka sejmout, protože mu to snížilo... Snížilo to jejich počet a neudělá takový poškození nám. Ty kostlivci hrajou pak, ale ty nikam nedojdou. Já sejmu tu krysu asi. Tak. Jo, dobrý. Jsme furt tak nějak z dosahu. On musí popojit, takže o 50% menší poškození. Balista znova. Balistu bychom mohli... Já bych to viděl znova na... Na ty střelce. Au. To bolelo. Asi nepřežijeme tohle. Tohle by teoreticky mohlo zranit oba, ne? Ne, ok, já myslím, že to zraňuje oba, tak nic. Máme tohle, což z nějakého důvodu funguje. Mířit, i když přebíjíte, to já nevím, jestli by to mělo takhle fungovat. Možná jo, ale... Možná taky ne. Krysy hrajou teďka jako první. No, myslím, že jim nic nezabrání v tom, aby je zabili. Takže pojďme dělat poškození někde jinde. Třeba snížit tohle. Jenom o jednoho. Au. A ten už je blízko něho, takže já už nemůžu střílet. Tenhle může ale střílet. A tenhle... bych mohl zabít 8 až 12. Tyjo. Sejmou ty střelce v podstatě asi jistě. A nebo tady polovinu těch mnichů. Ty střelce sejmeme. Když oni nedělají zase takovou paseku. Oni dělají... Oni nedělají paseku, co?
Nepřátelé, na který zaútočí tento voják, obdrží 7 zranění. Ty jsou tak hrozný, asi. Co ty mniši? Kultisti. Jsou taky jaký slabší. Kolik mají života? 9. Tyhle mají života 10. Já si říkám, podle čeho se orientovat, která ta jednotka je jakoby lepší. Jestli podle života nebo podle poškození. A většinou se orientuju podle poškození, ale tady spousta těch jednotek má takový stejný poškození. Ach jo, tak střelíme tohohle joudu. No a já bohužel nemůžu střílet s ním, protože jsme těsně vedle tady tohohle. A výborně, aspoň ještě něco jsme sejmuli. A bohem, tak dobrá porážka, nevadí, to se stává. On to pravděpodobně srovná se zemí. Když to bude konvertovat, tak je po něm. Když to srovná se zemí, tak je taky po něm, protože nemá pohyb už. No, srovnal se zemí a jde na mě. Tady vyšel další, oh, červená ofenzíva, to se mi nelíbí trošku, to se mi přestává líbit, červená, vrací se, ok, to mi nevadí, dobrá, teď by mi to mělo uvolnit, ano, tohle hrdinu nahoře, nebo tuhle hrdinku, a já můžu tady s tou zabít tohle, s tou jít pak sem dolů, abych tady bránil tuhle pozici, a tady máme obranu docela v pohodě, tady naverbuju novýho hrdinu, který mi bude zabírat všechno, co se tady dá zabrat. A pohoda, pohoda, ne? Dobrý. Hele, pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Songs of Conquest a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.